Dámy a pánové, naším dalším hostem je Eva Doležalová. Eva Doležalová, vy jste rodačka z Brna, že jo? Jsem, no. Jste rodačka z Brna, ale dneska světačka, která se prohání po planetě, pod Ameriky, přes Evropu. Mm-hmm. V Americe dokonce jste točila svoje filmy. Mm-hmm. Sice takový kratší, ale svoje, mm-hmm. že jo? Jasně, taky začátky. Začátky. Aha. Ale vy jste kdysi začínala, že jste taky hrála jako dítě, že jo? V 10 letech, no, jsem začala přes takový casting, co našla babička v novinách. Aha. Jsem byla velice takové energetické dítě. Aha. Takže chtěli aspoň, aby jsem si tu energii vybila na ten jeden den. A vy jste byla takový to ADHD, jo? Jsem takovej ten, no, něco takovýho, no. Jo. No, ale tak, počkejte, a pak jste teda v Brně. Dokdy jste byla v Brně? V Brně jsem byla... Tady jste ADHD. Tady jsem, no. Tady vypadáte zrovna klidně, ale... Zrovna dobře přemýšlím, právě takhle bylo... moje děti nepostály nikdy. To právě, že bylo, už jsem panu Juravi Lihositovi říkala nějaký nápady natáčení už od těch 10 let, takže on tam stojí a přemýšlí nad scénou. A já dělám úplně to stejný, no. A to byla vaše vášeň už od mala? Jako já jsem se k tomu dostala jak slepej k houslím. Ale že vás to tak bavilo? Bavilo mě to strašně, já jsem pořád měla nějaký nápad, já jsem se pořád do něčeho převlíkala. A to máte pořád? No, tak určitě, ale teďka už si to ráda jsem za tou kamerou a ne před tou kamerou, no. Jo, ale pořád máte... No a vy jste nejdřív dělala vlastně kameramanku, ne? Já jsem vlastně dělala, začínala jsem taky jako kameramanka. Takhle, nejdřív úplně jste byla modelka, ne? Určitě, když bychom začali od začátku, tak jsem byla herečka od těch 10 let. Pak jsem teda byla nějaká ta modelka. Nějaká ta, ne, no byla jste modelka. Byla jsem modelka, no. A potom jsem teda zase byla herečka. No, ale jak jste, no dobře, jak jste to, jak si přeskočila, tady máme fotky, no. Jak jste to přeskočila z té modelky třeba do té herečky? Do té vlastně říkám, začínala jsem jako herečka v těch 10 letech, no. Pak jsem teda do té modelky šla, to nějak v 16 letech mě v Brně někdo našel. Tak jsem dělala nějaký prostě fotky, staviště a tady tohle. Tohle jste vzali, jo? Tohle je dobré. A tady mám pocit, že máte panský ty? No, tak to je taková anima animus, no. A to je pěkný. No, ono to je hezký, no. Že to připomíná mě? Jo. A... Proč ne, ale jako figurou jsem myslel, ale... Jo. Ty prsa tam moc nemám. Ne, a takže jste takhle... No tak, já jsem teď po těch Vánocích malinko připravil. Trošku, než to schodím v létě plavbou. Ale dobře, tak se takhle fotila. No a jak jste přišla na to dostat se k tomu filmování? Takhle, já jsem vlastně... Tady, podívejte, máte fotku. No. To jsem zrovna natáčela jeden klip v LA. A jak jste na to přišla? Nebo tak jste jela do LA? Takže jela jsem, nejdřív jsem byla teda jakoby oslovená, aby jsem tam jela jako herečka, nějak jsem strávila nějaký čas a začala jsem tam hrát. Hrála jsem třeba, spolupracovala jsem s Mikem Figicem, co dělal Leaving Las Vegas s Nicolasem Cagem. A k tomu filmu vlastně byla jsem tam jako herečka hlavní role, ale on se mě právě, že potom jsem mu tak vlastně jakoby byly zajímavá jakoby konekce jsme měli. Že jsem s ním napsala scénář, dělala jsem kameru, hrála jsem v tom a vlastně ten film to byl spolu na... tak trošku žili, ne? No, tak nějak, no, tak určitě pracovně. A mě potom blbost dělat ten film, to zdržuje, no ale to je jedno. Ne, takže to, takhle to začalo. Takhle to začalo. A tím pádem se tam zůstala. Ano, a začala jsem, říkám, dělala jsem nějaký to herectví teda ještě nějakou dobu, ale potom jsem jeden den, je to takový trošku surrealistický, tak se připravte, jsem měla takovej sen. Má to něco tady pro mě? Surrealistickýho? Já tady mám surrealistickou limonádu. Super. Ale jinak já jsem velký milovník surrealismu, víte? No však vlastně jo, Švanka Majer, no. Vy jste tam byl, miluju, jasný. No jasný. A tak to, za to já nemůžu, že mě Švanka Majer obsadil, ale já mám surrealismus rád i sám o sobě. Jo, jo. No, moc rád. Tak to si budeme rozumět. Já si to myslím, no. Tak tady máte, prosím. Děkuji, ochutná. No a tak řekněte, jste měla surrealistický sen? Surrealistický sen, že vlastně z toho, co jsem byla, z té herečky a z té modelky, se stávám umělcem, kterým jsem vlastně měla být a viděla jsem si, jak režíruji. To není moc realistický, ale... No, oni tam byly takový zvláštní věci ještě. Jaký? Myslím, no ještě tak možná... jako kolegovi surrealistovi. Ono to bylo takový jakoby v barvách, v různých jakoby takových energiích, byly to takové tvary.
a bylo to, viděla jsem, jak moje energie se vlastně přesouvá do takové vlastně, do takové formy, kde bude šťastná. Já jsem vlastně vždycky, když jsem dělala tu herečku, tak promiňte, jsem se nikdy ale tohle je spíš impresionismus než surrealismus. Já vám řeknu, dobře, jako já mám pár surrealistických snů, to jako s tím nemůžete měřit. A jak zdálo... se zdají vám? No, že letělo letadlo a na jednom křídle mělo zemskou přitažlivost, že jo? Tak takovou kouli a to byla zemská přitažlivost. Jo, jo. No to je jiný kafe, ne? Jo, jo, jo. Tak ono vlastně právě, že ten surrealismus tam nejsou pravidla, že jo? No nejsou, ale tohle je takový něžňoučký, takový imprese a barvičky, promiňte. Takový jako dětský, promiňte, tomu říkáte no. Surrealismus, jo. No, tak dobře, ne, tak... surrealismus to musí jiný grády. No. Tak se tak nějak... No tak dobře, a tak se vám zdálo, že jste se stala herečkou v takových pastelových barvách. Ne, režisérkou právě. Režisérkou. Ano, no. Takovým bonetových barvách. No, tak to je takový dětský sen, no, tak jste měla židličku a režírovala jste. No, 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 měla jsem jako nějakou kamerku a nějak jsem si jako se představovala, že to se vám zdálo, a vy jste si pak řekla... Pak jsem si teda řekla, že... Pardon, ona žije dlouho v lese. Pardon. Tohle tam není k vidění. Tohle tam není k vidění, takže aby se nedívala, ona z toho má Vánoce. Já. Ne, tak promiňte, já jsem vás přerušil. No. No, takže jste si řekla, já si ten sen zkusím splnit. A teďko, co jste udělala, nebo? Šla jsem za, viděla jsem se ze Suki Waterhouse, to je to v tom mým prvním filmu, v tom s tím Seanem Penem a Suki Waterhouse, já tam tom taky mihla. Šla jsem za ní a říkám, hele, Suki, zdál se mi sen, že se stávám někým jiným, že mám, že se ze mě stává ta osoba, kterou bych měla být do konce života. Do konce života rovnou, jo? Už takhle jsem to cítila z těch pastelových barviček, co jsem viděla. Aha. No a ona řekla, tak jdem do toho, natočíme to spolu a jsem vlastně ještě v té době, to bylo v roku 2016, ještě jsem vlastně nevěděla pomalu, jak to vlastně všechno funguje. Samozřejmě byla jsem na setu od malička jakoby herečka, ale technicky jsem vlastně ještě to neměla jakoby pod palcem, tu kameru. Ale všechno jsem to dala dohromady a pamatuju si, byla jsem na place a v životě jsem se necítila více vyvědomější než tady v ten moment. Jo, bylo vám dobře. Bylo mi dobře a poprvé jsem se cítila hlavně sama sebou. Já jsem tu herečku nedělala ráda. Ale co jste měla za problém, že jste se necítila sama sebou? Já jsem nerada hrála jiný lidi. Takový trošku problém. Trošku. No tak dobře, no tak herečka hraje jiný lidi, no ale to neznamená, že se s tím identifikuje, že jo? Tak, no to ne, já nevím, ale vám to nedělalo dobře. S tím. Ne, jako, jako užívala jsem si to, já jsem si vždycky užívala, cokoliv jsem dělala v životě, tak jsem to dělala na plný grády, na 100%. A se vším. Vždycky. A vždycky, právě když jsem začala dělat režii a psaní, tak jsem se zbavila všech modelingových agentur, hereckých agentur a řekla jsem si tak, a teďka jsem se zavřela v Los Angeles, Beverly Hills, v jednom pokoji, kde jsem studovala, psala, veškeré finance jsem vlastně vložila do té režie a potom jakoby ukázalo se, že opravdu, když něco se něčemu oddáme, tak to opravdu přináší třešně. Já tohle, přináší to třešně. Jsou poměrně malý plody na to, musím. Já se chtěl zeptat, kolik třešní, jako ještě. Tak dobře, tak třeba... Ne, a počkejte, a třeba ve vztazích to máte taky tak? Jako co? No, jako to. Ty třešně? Ne, že tomu se úplně oddáte všechno. Určitě, 100%. No. Vždycky. Vždycky? Na 100%. Já tohle ve vztazích taky. Taky úplně, jo, 100%. Jo. Všecko stranou. A rozejdu se s tou bejvalou a začnu na novo pořádně. Přesně tak a od začátku pořádně. Všecko stranou. To je krásné, že to tak máte, protože určitý chlapi, jako co vlastně prožili s tou přítelkyní jakoby v bývalém vztahu, tak oni si nosí do toho nového. No, oni to tahají na to. Oni to tahají strašně. Ta dělala tohle, ty to budeš dělat taky, ale my ženy jsme takový schopní, nebo teda i vy teda vidím. Ne, my jste schopen teda jakoby zapomenout na to, co ta předchozí dělala. A takhle, a teďko s tím posledním partnerem taky jste odhodila všechno, co bylo před tím předchozím, jako? Jak jako odhodila, jako do koše, takhle nějak? Ne, jako... jestli jste se to dokázala zbavit všech těch srágů, co bylo jo, já jako, když si řeknu, tak si řeknu. No. Já to obrečím, ale potom už jako konec, no. No to jo, to si člověk vypláče. To si člověk jako takhle jednodenně tak nějak odbrečí a pak, nebo jednodenně půl denně, řekneme, tak nějak. Já jste nějak závislá? Závislá. Na tom vztahu v rámci té práce jo, třeba, jestli vás to ovlivňuje třeba? Ne, já vůbec. Potřebuju lásku k tomu, aby se mohla tvořit. Jo, vy potřebujete lásku, jo, čili byste nebo jako takový, láska je to lepší takový vysavač lásky vlastně. Jsem takový vysavač, no. Mámka mě říkala taky takovej vampír. Ale... Vy vlastně vysajete ten vztah a pak ho uplatníte v té práci. Tak to nafouknu do toho filmu. Aha. Jak dlouho vám tak vydrží partner? Tak poslední vydržel 2 roky, no. No, tak to jde, to je jak vojna. No, a předtím... Ale tak to byl nějaký odolnej, ne?
byl odolný, ten první byl z Korsiky, tak ten byl ještě odolnější, ten vydržel 3 roky. Korsičánek, no. Jo, Korsičánek, podívejme. No, ten druhý už byl takovej Američano-Angličan, tak ten už už se slábnej, no, malinko metrosexuál, ne? No, takovej, co? No, takovej. Ráno jste se brali vortěnku, ne? Co? Ale jo, ale opravdu, nedělám se srandu. No, já je znám tyhle slabou. Jednou jsem ho našel mé ve skříni, jak si zkouší moje oblečení. No, to jsou motýlci. S kamarádama? No. Si zkoušeli vaše oblečení? No. Aha. Takhle tam vylízali z té skříně jeden po druhém. A jak jste je byla jistá tím, že je to muž vůbec? Tak nějak to tam bylo vidět v určitých místech, no, tak jsem se jako byla ujištěná. No, to už je taková stará móda dneska, podle tohle to neposuzujeme. Jo? Jeho rodiče byli herci. Jeho rodiče byli herci. Tak to je možná on byl na palici. Aha. Ne, ale tak, no, ale oni jsou pak takovýhle měkonký slabonký, no. Jako v Americe, no. Že jo? No, takový jako... A tam v té Kalifornii a Beverly Hills, tam se motají obzvlášť. Právě. Všechno, pastelový barvy, pláže, že jo? Tam si nejde vybrat, no. Jako absolutně, no. No, tak pije zero kolu, aby neměl cukry žádné. Co? Je to ze zázboru a tak. No a tak vydáváte přednost takovýmu, nebo spíš byste chtěla chlapa jako pořádný? No, chlapa teďka. Chlapa, jako... no ty nejsou teď. No jsou, prejděla na Slovensku, no. Na Slovensku. No tam jsou, a ty jsou v horách. Tam je nevýhoda, že většina z nich jsou divoký, takže musíte nějak... Musíte spoutat. Ne, musíte tak zaujmout, aby za váma sešli někam do údolí teda. A druhá věc je, jestli jim tohle nabídnete jako alternativu, nevím, no. Tak představte si, vzít si hor a z té přírody takhle do Kalifornie, tam do těch klubů, barů. Tak snad je to bude lákat. No tak, dobře, a co teďko? V čem? Co je váš koncept teďko? Tak teď jste dělal to, jak se to jmenuje? Carte blanche. Mm-hmm. Blanche, jo? Ne, punch, blanche. No blanche. No já vím, ale abych řekl blanche, abych řekl blanche. Blanche. Jako ve francouzštině carte blanche? Carte blanche. A v angličtině carte blanche? Taky carte blanche. Carte blanche, to znamená, že máte jakoby bílou kartu. Živokou kartu. A dělat, jako. Co chcete, přesně tak. No. Jo, a o čem to bylo? Je to vlastně, když jsem poprvé přijela jakoby do Hollywoodu, tak to na mě mělo takovou určitou jakoby efekt. Jo. Viděla jsem tam, že opravdu jakoby z té Evropy, když člověk přijede, že to má úplně jiný, úplně jinou energii, úplně lidi se snaží o úplně jiné věci než tady. A tak jsem vlastně chtěla natočit takový film, který právě že jakoby zobrazí boj mezi bílou a černou energií. Aha. A je to jednom hercovi, který se jmenuje Gideon Blake a má, je to taková veliká, veliká party pro něj uspořádaná na oslavu jeho filmu. A on právě že na této party, když za ním chodí každý producent, herečka, každý s ním chce pracovat, každý chce kousek jeho, tak on právě že tady v té době začne mu trošku jako hrabat a začne vidět jako do minulosti s tím, že on se začne představovat to svý alternativní jakoby ego, což je vlastně jeho andělská strana, které hraje Robert White. Aha. A vlastně začne s ním komunikovat a on mu dává poslední šanci, že se může vrátit ještě na tu stranu dobra. A vy ráda pracujete s tímhletím duchovním vnitřním, ne? Určitě, no, určitě. Podle mě je to ve všem a podle mě je to vlastně jakoby se to dá do jakéhokoliv filmu. A právě, že ty režiséři, kterým fandím, jako třeba Kubrick, Nolan, tak to vždycky v tom filmu tak nějak jakoby... Ale trošku pak v partnerských vztazích je s tím někdy problém. Trošku. To si právě musí tady někoho, kdo tomu taky rozumí. No, tak rozumím. On taky to trošku musí takhle jaksi vnímat a cítit. Ne? Určitě, no. A tak já jsem nikdy nebyla s nikým, kdo to tak necítil. Nebyla? Mm-mm. To já se umím vybírat. Ten Korsičánek byl takhle, jo? Jo, on byl trošku prásklej, ale jako rozuměl takovým věcem. Jako prásklej, jak prásklej? Takový trošku jako divokej, no, tak to znáte. No, to je hezký, ty Korsičani, ne? No. No, to je hezký, ne, divokej? No, tak jako tak lepší, nevadí než vám to, no. Schne někde v koupelně, no. Právě, no, a berertěnky to taky jako. A berertěnky. No a tak, prosím vás, abyste říkala, ten poslední byl teda tenhle ten metro, jo? Poslední byl Maestro, můj film. Ne, já myslel Partner. Jo, no, Partner. Ten byl, který zase, ten Američo-Angličan? Který byl poslední? Ten předposlední. Ten předposlední byl poslední? Jste se mi začala rozdvojovat, pane. Ne. Začala, no, to je ten surrealismus na mě jde trošičku. Ne, ten který byl ten poslední? Ten poslední jako poslední jako poslední. Takhle, no. Poslední ten je poslední ten poslední předtím teď. No ten poslední. Ten poslední. No. Tak ten poslední je tady. Je tady? Je tady někde, no. Jo. Dobrý večer. No tak ho pozdravíme, ne? Vy taky ne? No. No tak ho pozdravte. Nevím, to hezký, co? Pak je takový divokoučkej trošku, ne? On je. On se nezdá, no. Teda možná zdá, ale... No, sympatický, dobrý. Tak vám budeme držet palce. Děkuji moc krát. Eva Doležalová!